Ještě před začátkem videa bych vás chtěla upozornit na to, že mám teď nový merch v Robloxu a najdete ho jako Makouškovy krtečkovské kalhotky. Budu moc ráda, když si ho koupíte a sejdeme se s ním společně na streamu. A teď už zpátky k videu. Ahoj, já jsem Maki a vítám vás u dalšího videa a dneska zase máme tady Bubblegum Simulator. Řekla jsem to dobře, jo, všimněte si. A minule jsme skončili, že jsme se dostali do čtvrtého levelu nebo do čtvrtého portálu a dneska mám za úkol se dostat do pátého. Je tu i nový upgrade, což je tady i šestá brána prostě. A co my si uděláme na začátek, koupíme si nový zvířátko a koupíme si novou švejkačku, aby se mohli skákat zase vejš. Takže my si rovnou šetřila sem, jo, takže si dovolíme do těch 50. Oh, Jezus, modrá myš, to je hezká. No. Jak už někteří víte, mám strašně ráda zvířátka, takže rovnou zvířátko si nahradíme sakra, s Foxem, myslím, že ne? Jo, s Foxka dáme pryč a já si dám myšku. No, teďka máme krásný. A rovnou si teda koupíme tu větší švejkačku, máme 280, takže máme na tuhletu. No, se nám bude skákat. Jo, rovnou četla jsem komentáře, rovnou jsem si i vypla žvejkačku, teďka vidíte, nafukuju, nic nevidíte, takže je to mnohem lepší, když jeho trochu tam je vidět, ale jak se to řekne, nebude nás to srát, že tam je, teda mě to nebude štvát. Že trochu si nafoukneme, ať bychom skákali vejš. Zkusíme se dostat do toho teda šestýho levelu. Teda do pátého, takhle, do pátého. Ježiš, to je nějaký strašně daleko pryč. No, jinak asi nic. Dneska prostě máme úkol se dostat vejš. Jsem slyšela, že prej do toho pátého levelu je to celkem obtížný. Že prej tak uvidíme, no, jak nám to dlouho bude trvat. A jo, opět mám monokla, protože nejsem zase namalovaná. Takže ne, nikdo mě nefláknul, jo, přes noc. Žádný skřítek nebo tak. Ježiče, já to ještě ani nevidím ten konec. To je špatný, ale zkusíme asi sbírat víc tým. Teďka mi vypadlo úplně slovo. Krystaly. Řekla jsem předtím krystaly, že jo. Tak to zkusíme víc sbírat, nebo spíše tak normálka, na co skočíme, to vezmeme, že jo, jako vždycky. Jo, a vím, na co jsem zapomněla, sebrat si velkou čestku ve čtvrtém portálu. Bačka, teďka nevím, jestli jsem, sakra, v jakém jsem portálu. Nevím, tak skočíme dolů. Teďka nevím, že já jsem teďka nakupovala vlastně, a to je ve druhém, myslím, že? No, nevadí, tak skočíme dolů. Skočíme dolů a prostě půjdeme do toho čtvrtého portálu. Dobrý. Jo, udělal se nám questík, super. Neskákej. Máme velkou, žvěkačka je 50 tisíc, tak to v životě neudělám. Jo, jdem do tohle teda čtvrtýho. Jo, čtvrtýho? Jo, myslím, že jo. Jo, máme tady tu bednu. Přesně znám. A jdeme skákat. Ještě si tady vezmu jako tady. Jo, tady máme ten šestý portál. Doufám, že se tam jednou dostaneme, takže uvidíme. A tady se tady sebereme. A jdeme skákat. Hop. Dobrý. Prosím, dobrý. Prosím, dobrý. Sakra, ne, já nechci spadnout. Sakra. Tak prej spadnem dolů. Ne, tak dolů jsem nechtěla. Jo, Marké, v pohodě. Si doskáčem. Nedoskáčem. Vezmem tohle sebou. To nemá cenu ani tam skákat, jdem dolů. A dostaneme se tamhle na ten portál. Trefím se, prosím. Dobrý, trefím se, cajku. Dobrý. Tohle si seberu, protože to chci. No. Jdeme dolů a jdem do čtvrtýho a zkusíme to ještě jednou.
Tohle s hezkým pesmem, jo, za chvilku bude mít i tady, tak super. A jdem teda zkusit, a už se nám to udělalo, tak to jdem zkusit ještě jednou. Prosím, prosím, tamhle, prosím, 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 dobrý. Pestík si vezmem. To už máme 73, to nějak hodně. Jo, v cajku tam dopa, dobrý. Teďka už je to něco jiného. Těch 50 celkem mi trvalo, než jsem sebrala těch 50 tisíc. A teďka už máme 73 a to jsem utratila všechno. Musíme vyhnout se. Tam nedoskočím. Sakra. Teďka, snažíme se sem. Teoreticky vlastně nemusíme, co? Tak nic, tady jdeme o krok sem. Super. A teďka tamhle. Tak prosím, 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 tak to nedoskočím. Ne, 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 ne. Oh, ježiš, ty se šíjeli to? Sem doskočím? Dobrý, jo. Ah, já jsem takový, jeli to, viděli jste to? Skákání není moje silná stránka, to už víte. Jo, prosím, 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 tam nedoskočím, tam taky ne, tak skočíme sem. Tady už jsme byli, co? Zkusíme teďka, zkusíme tu trampošku jo, trefit. Prosím, prosím, prosím. Dobrý. Dobrý, kam teď? Sem. Prosím, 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 prosím. Netrafím se. Jasně. Ježiš, proč jsem takový, jen to? A teďka jsme dostali velikou. Ta za to stála. No. Dobrý. Sakra. Oh. Prosím, já už nechci padat. Doufám, že teďka nespadnu zase dolů někdy. Trefím se tam? Dobrý, trefím. Kam teď tam? Ne, sem. Ne, sem. Dobrý. Sajku. Ha, vidím ostrov. Už se tam blížím. Ne, já tam nedoskočím. Že já to zakřikla. No jasně, spadnu si dolů. Tady jdem tamhle trampolka. Trampoška, trampoška, trampoška. Spadnu tam na ní. Dobrý. Tak tam nespadnu. Tady jdem ještě jednou. Cajku, v pohodě. Skočíme zky na trampošku. Trampoška, trampoška. Teďka jsem, super. Bože, to je horší než nějaký obíčko tohle. Sice skákat taky nemám, že u obíčka to, fá, bože. Tohle je fakt snad horší. Ne, tohle ještě, no to si vezmu ráda. Tak ještě jednou trampoška. Já jsem pak jeli to. Ne, teďka už to dáme. Pohodě, nic se neděje, já si to vyskáču znova. Jo. No, to bude lepší. Tak to jdeme ještě udělat jednou. Sakra. Bože. Dobrý, fuj, už jsem myslela, že tam neskočím. To je strašně, fakt je to obtížný. Já jsem myslela, že jakoby na začátku budu kecat, že prostě jo, to je těžký, to říká každý a pak... Sakra, ona na tom něco bude. Ne, prosím. Ona tam nedoskočím. Jo, tak jsem tam doskočila. Nevadí, tady je trampolín. Tam nedoskočím. Doskočím, fuj. Dobrý. Teďka jdem tamhle.
Ne, tam nedoskočím. Už jsem myslela, že spadnu zase v níž, ty bogo. Jo, vím, že teďka mlčím, protože to je téměř dráma. Takže se omlouvám, komu to vadí, ale soustředím se. Protože tam chci doskákat. Ještě leď, ne! Pohodě. Se máme vesti. Sakra. Skáčeme pomalinku. Pomalinku. Tam je trampoška, na to my jsme mohli skočit, co? Není to zase tam ta trampolína, ze který vždycky spadnu? Je to možný, co? Pohodě, teďka půjdeme hezky pomalu. Protože už zase vidíme ostrov. Ne, nevidíme skoro. Za chvilku už nemůžeme žvejkat žvejkačky, aby jsme, že bychom to museli prodat. Ne, tam nedoskočím. Tak se vrátíme. Ne, žádný takový. Už nežvejkám, už jenom skáču. Ne, tam nedoskočím. Tak se vrátím ještě jednou na to stejný místo. Ne, tak teďka budeme skákat směrem sem. Prosím, prosím, prosím. Pohodě. Už to vidím. Lidi, já už to vidím. No, tam nedoskočím. Teda, tam bych nedoletěla takhle. Doskočila bych, ale nedoletěla. Fuj, kde to byl taky vokus. Pohodě. Vidíte to? Je, co to je, to hustý. Skákat sem, jdem skákat. O, trampolína, na tu si skočíme. V pohodě, decháme. Doskočíme sem, tak super. Oh, už se blížíme, jo, už se blížíme. Oh, máme to! Sakra, oh, i bedna tady, no, tak tu si rovnou vezmu. 348? Když bychom si jako našetřili, tak kolik stojí tohle? To asi nemůžu co. Našetříme si ještě 2000 a chci tohleto vejce. Chci tohle vejce. A tady jako trampolína jako není? Ne? Opravdu? Tak nevadí. My budeme mít teďka, budeme skákat po takovýchhlech šutrech? Počkejte lidi. Ne, ještě nemůžu sakat. Ještě kousek nám chybí. To má nějaký... Ježiš, nějaký takový ty bonbony, takový ty šutry. Já nevím, jak se to jmenuje. No proto. A já si jdu skočit na ten ostrov, ale já nevím, kde je teďka. Ne, tady není. Kde je ten ostrov? Já tam nevidím. Protože chci co? To vejce. Chci to vejce. Jezusi! Co to máme? Počkejte, tak to si musím dát. Místo čeho to dáme? Místo... Ježiš, ono už tu má 10. level, to je nějak hodně. 8,5, 6,4. Tak místo tohle si to dáme. Tady máme tohle. Oh. Oh. To vypadá jak nějaký topení. To vypadá jak fakt jak topení. Ne, ale topení to fakt není. Takový to, možná. No, já si myslím. Ty krása, jsem ráda, že už máme. Teda jako tohle byl záhul tam dostat. Záhul. A tohle bude ještě asi větší do toho 6. levelu, ne? Mi tak přijde. Tohle bude ještě mnohem, mnohem horší. Oh, ta modrá je hezká. A nedoskočím tam. Sakra. No nevadí. A tamto se mi už otevřelo. Počkejte, to chci vidět. Tak doskočíme dolů. Jo. Vlastně já jsem mohla vidět rovnou tohle, že ho to prodat. Já se chci podívat do toho pátýho, na toho další vejce, že mě zajímá. Jestli. Jo, tak uvidíme, to se mi asi otevře až díl, nevadí. No nic, já si myslím, že cíl jsme splnili, jsme v pátým portálu. A máme novýho peta, který vypadá jak topení, ale nevadí, že jo. A v příštím jsme zkusili do toho 6. a vyskákat po těch krásných šutrech.
Takže doufám, že se vám videjko líbilo, můžete zanechat like a komentář, nebo jestli mi chcete něčím poradit nebo takhle, protože teďka hodně často jste mě tam radili, takže nebojte, čtu všechno, takže pohodě. A uvidíme se příští videa a mějte se krásně, ahoj!